Já jsem ještě před rokem prostě byla uživatel Facebooku a jenom uživatel těch sociálních sítí a vůbec jsem nevěděla o těch možnostech. Nikdo vám nemá právo říkat, jaký to je, jaký je svět IT. Prostě běžte, vyzkoušejte, zjistíte, že je to docela fajn. Nejvíc mě baví to, že z něčeho můžeš vytvořit úplně cokoliv. Čím víc o tom vím věcí, tím víc vím, že fakt nevím, o čem IT je. Dalo by se to přirovnat ke kouzlení. Na dnešním workshopu, kdy jsme se věnovali JavaScriptu, tak byly holky strašně šikovný. Udělali to víc, než jsem čekala, než jsem si pro ně připravila a vložili si do hry, kterou jsme programovali spoustu svých vlastních prvků. Dneska jsme programovali v JavaScriptu, programovali jsme hru Piškvorky. Dneska jsme programovali roboty. Já myslím, že holky, které si během 2 hodin vytvořili úplně základní aplikaci, která vlastně způsobila, že Lego robot se pohyboval po nějaké trajektorii, tak je přesvědčila o tom, že za 2 hodiny se dá relativně něco hezkého, prezentovatelného stihnout. Takže to si myslím, že jako hmatatelný výsledek mít je úplně nejvíc, co si holka může od dneška donést. Jenom se v nich musí zažehnout ta prvotní jiskra a nesmíme my jako učitelé je podceňovat. Naučila jsem se spoustu nových funkcí. Na IT mě baví ta neskutečná svoboda. Proto, aby v IT bylo více holek, tak můžeme dělat několik věcí. Buď jim dáme dobrý vzory, to znamená, že budeme propagovat mezi ně úspěšný, inspirativní příběhy žen, které už v IT jsou, anebo je to budeme učit, budeme jim dávat dostatečné informace a prostředky na to, aby si to vyzkoušeli a během krátké chvíle zjistili, jestli je to pro ně, nebo jestli je to opravdu tak, jak stereotypy káží jenom pro kluky. Holky jsou ještě na střední škole a mají před sebou to rozhodnutí, čemu se budou v budoucnu věnovat. A proto věřím tomu, že řada z nich skončí u IT a že to IT posunou dál. A je důležité se nenechat odradit a zkoušet to a opakovat. And the last is line 26, which is the alert that tells you that you cannot use the already played field, and that is it. There you go. Very well done. Very well done. Okay. Thank you very much. Yeah, no, it's fantastic. The first time I went and sort of said, oh, wow, this is a program, and this program is actually something I can change, and when I change something, it changes itself, and that was such a powerful thing. Chtěla se dovedu představit, že bych se jednou více věnovala informatice, že bych ji studovala. Chtěla bych se věnovat oblasti každodenního použití, protože si myslím, že technologie můžeme snadno používat v náš prospěch ještě víc, než to teďka děláme. A moje rada pro holky, které by chtěly začít s programováním, je určitě ta, ať se toho nebojí. Holky, běžte a vyzkoušejte to.